Strana 36, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle výpočtu doplňte zadání slovní úlohy a úlohu vyřešte. Tak tady je nějaký výpočet a máme doplnit tuto slovní úlohu, která zní: Dědeček potřeboval natřít plot u zahrady ve tvaru trojúhelníku. Nejdelší strana zahrady měří. Nevím kolik metrů, nejkračší strana zahrady měří, taky nevím kolik metrů, třetí strana zahrady měří, taky nevím kolik metrů. Na jeden metr plotu je zapotřebí nevím kolik gramů barvy. Kolik gramů barvy potřebuje k natření plotu? Vypočítejte, kolik kilogramových plechovek barvy musí dědeček koupit. Tak, tady je výpočet 200 krát. A tady v závorce jsou tři čísla: 20 plus 15 plus 10. Tak já když si představím trojúhelníkovou zahradu a dědečka, který to natírá, to znamená, že natřej jednu stranu, potom druhou stranu, potom třetí stranu. To je jako kdyby: jako kdyby jsme počítali obvod trojuhelníku a ten se, sečtí, ten se vypočte tak, že se sečtou všechny strany. Takže ten obvod bude asi tady ta závorka. Takže tato tři čísla jsou jednotlivé strany a my o nich něco víme. Nejdelší strana zahrady měří. Takže pokud jsou toto tři strany, tak nejvíc je 20. Tak to patří sem. Nejkratší strana zahrady měří. Takže to už jsme použili, tak tohle tohle je nejméně, no a ta třetí je tahle, no a samozřejmě musíme uh, na jeden metr, čili ty metry jsme uh, spočítali a na vynásobit to dvěmi, dvěma sty. Tak, dobře, tak já si tohle to smažu, protože to budu potřebovat tady k tomu výpočtu místo. Tak, 200 krát, hm, uh, roznásobím to. Takže jdeme 200 krát 20, 200 krát 20 plus 200 krát 15, 200 krát 15 plus 200 krát 10 rovná se tak. A já to udělám takhle, já to budu nepsat, nebudu to psát nad, ale po tak. 2 x 2 rovná se 4, 3, 0. Jo, to jsou 4 tisíce plus 10 x 10 x 200 je 2 tisíce a 5 x 200 je tisíc, takže to máme dohromady tři tisíce. A teďka plus dva tisíce, 200. Rovná se, dáme to dohromady, sedm tisíc, devět tisíc, devět tisíc. Takže dědeček, dědeček potřeboval k natření celého plotu 9 tisíc gramů té barvy. Jenže to, by, to tady nekončí. Kolik kilogramových plechovek barvy musí dědeče koupit? No, taky co já vím o kilogramu a o, gram, o gramech. Jaký je mezi nimi vztah? Že tisíc gramů rovná se jeden kilogram. Takže kilogram je Tisíckrát větší objemová jednotka, takže musíme vydělit tisícem, takže to se rovná 9 kg. Takže dědeček musí jít do obchodu a aby natřel celý plot, tak musí koupit 9 kilogramových plechovek barvy. Je to tak? Podíváme se na řešení, tady jsme zasvítili zeleně, 9000, výborně, máme to tam. Fajn, tak tohle to bylo moc hezký, Když jsme podle výpočtu museli doplňovat zadání slovní úlohy. To se mně moc líbilo a doufám, že to nyní dokážete vypočítat už i úplně sami.